Takže ahoj, jmenuji se Martin Mlejnek a jsem terapeutem metody RUŠ. Určitě už jste se od mých kolegů nebo z videí z YouTube dozvěděli, že metoda RUŠ je dobrá na vztahy, na spoustu dalších věcí. Spoustu lidí ty vztahy ani moc tak netrápí, ale štve to v práci. Pak mají několik dalších možností. Vyměnit práci, udělat si vlastní podnikání, ale ono to bude skoro vždy všude stejný. Dojedete na to stejný. Věřte mi, měl jsem to stejně. Takže pokud už vás to přestane bavit, opakovat stejné chyby a topit se ve stejných problémech, rozhodněte se, že to chcete změnit, ozvěte se mi, pomůžu vám.